Dobrý den, moje jméno je Tereza Aratikovič, já jsem šéfredaktorka časopisu Sluníčko. To je časopis pro první čtenáře, v podstatě nečtenáře, od 3 až do 6, respektive 7 let. Je to pro čtenáře, i co začnou chodit do první třídy. A já vedu časopis poslední 4 roky, ale Sluníčko je časopis pro děti, který existuje už hodně dlouho. Byl založený v roce 1967, takže vychází už 57 let. V historii do časopisu přispívalo řada autorů textů nebo básniček, jmenujeme třeba Jiřího Žáčka, a nebo ilustrátorů, jako byl třeba Adolf Born, ten kreslil Coura a Courka. Barbánek, toho kreslila Věra Faltová, ale na rozdíl od minulosti, kdy byl časopis hodně o básničkách a pohádkách a nejrůznějších textech, které byly docela dlouhé, tak dneska se snažíme, aby se děti pobavily a zároveň, aby si potrénovali schopnosti, které budou pak potřebovat s nástupem do první třídy. Když půjdeme po těch jednotlivých rubrikách v časopise, tak tam míváme hledání nesmyslů, kde mají děti odhalovat, co je vlastně na tom špatně. Máme taky ve slovníčku na pokračování hravou abecedu, kdy děti seznamujeme s písmenky jednotlivými. Poslední 4 roky má Sluníčko svůj YouTube kanál, kde najdete podcastové pohádky a každý měsíc máme také novou písničku. Na ruce se podívám a velikou radost mám ze šikovných prstíčků od palce až k malíčku. Vždycky tam máme ve dvou verzích, v té naspívané a pak tam máme i písničku v karaoke verzi. Pak máme v časopisu taky komiks pravidelně. Tenhle ten je jsou to příběhy Skřítka Lesánka, vedle toho je vždycky nějaký kreativní úkol. My měli prosvětlovačku, což je taková hravá hezká věc, že stránku prosvítíte z druhé strany světlem. Máme jahodu, kterou měli za úkol vybarvit jednou z tří vytvaných technik, které jsme jim učili, jahůdko se pak zapojovali do soutěže o ceny. Vždy byly součástí Sluníčka vystřihovánky, ty tam stále máme, jsou na tvrdém kartonovém papíře. V dnešní době spoustu dětí má problém s výslovností a chodí na logopedy, tak i my v časopise máme takovou hrabou dvou stranů s úkoly logopedickými, která běží ve Sluníčku celý rok a zaměřuje se na nejrůznější věkové skupiny. Máme tam třeba i malované čtení, dětem pomáhá rozšiřovat slovní zásobu. Pravidelně máme ve Sluníčku také pohádku, kterou nám píše paní Zuzana Pospíšilová. Další vlastně rubrikou, kterou máme, tak je tvoření, které je opět propojené s naším YouTube kanálem. Nám už ve Sluníčku několikátý rok běží takový seriál o zvířátkách. Tento rok se zaměřujeme na ty zvířátka a hmyz, kteří vlastně bydlí u nás doma. Sluníčko je měsíčník, mívá ještě pak většinou na prázdniny mívá speciál, protože běžné Sluníčko má 44 strany s obálkami a speciál mívá 78. Takovou novinkou posledních let je, že dvakrát ročně vycházejí u Sluníčka také samolepky. Ty nejúspěšnější bývají u velikonočního čísla, kdy to vám tady můžu ukázat, že tady máme takovýhle přilepený arch se samolepkami, kterých je kolem 70. Sluníčko se také společně s časopisem Mateří Douška sesterským a časopisem ABíčko, tak vyníváme společně dětské zóny na nejrůznějších akcích, takže je také možnost se s námi potkat osobně. Tohle je časopis Sluníčko, tradiční český časopis pro nejmenší čtenáře.